rastečnou. Dobrý den. Je, vy máte, Apple. Ano. Líbí se vám? Mám pro vás super nabídku. Nejlepší model od Apple. Nejčerstvější model, žluto-červená barva, se štopkou a pětipalcová velikost. Berete? Slečno, já mám svůj Apple pojištěný v Cardiffu. Mě ho dej dohromady? Zadarmo? Ale ještě si pro ně dojdu. Cardiff. Ještě že ho mám.